setkání, a to u příležitosti představení a předání nových vozidel pro pohotovost motorizovanou jednotku. Dovolte mi, abych vám zde přivítala a představila ředitele Krajského ředitelství policie hlavního města Prahy, brigádního generála Tomáše Lercha. Dobrý den. Dále zde vítám náměstka pro vnější službu, plukovníka Petra Matíčka. Dobrý den. Dále zde vítám náměstka primátora hlavního města Prahy, radního pro bezpečnost, inženýra Petra Hlubučka. Dobrý den. Hned na úvod bych předal slovo panu generálovi. Prosím. Tak ještě jenom, dámy a pánové, dobrý den. Já jsem velmi rád, že mohu být přítomen u příležitosti, kdy předáváme do výkonu vozidla, dalo by se říct jedinečná u policie, vozidla, která slouží kolegům z pohotovostní motorizované jednotky pro funkci tzv. Velitele policie, což je projekt, který se velmi osvědčil. Za posledních více jak 5 let ukázali kolegové, že tento projekt má svůj smysl. Bylo to více jak 1000 akcí, na kterých se podíleli. A já jsem velmi rád, že dnes si můžeme předat do služby vozidla, která si sami navrhli, sami, řekněme, ohlídali jejich provedení, jejich vybavení. A samozřejmě to vše by nebylo, pokud bychom neměli vynikající spolupráci s hlavním městem Prahou, které nám na tato vozidla přispěla a díky tomu jsme mohli tento projekt zrealizovat. Velmi se těším na to, až budou tato vozidla sloužit Pražanům, až budou vidět a že budou vidět v ulicích, protože nejen díky jejich velikosti a barevnému provedení, ale díky tomu, že právě policisté pohotovostní motorizované jednotky jsou zpravidla ti první na místě, ti, kteří pomáhají a velmi často zachraňují životy. Takže já bych chtěl kolegům popřát, aby vozidla sloužila co nejlépe, aby z nich měli radost, aby služba v těchto vozidlech pro ně byla nejen tou pracovní povinností, ale i tou pracovní zálibou. Já věřím tomu, že to tak je a že tak tomu všichni policisté pohotovostní motorizované jednotky přistupují. Takže za mě velké poděkování kolegům z PME za to, že se takto aktivně podílet tomto projektu a samozřejmě velké poděkování hlavnímu městu Praze a zejména panu náměstku Hlubučkovi, bez kterého bychom tady dneska asi nestáli. Děkuju. Já děkuji, pane řediteli, za slovo a požádám pana Hlubučka o slovo. Děkuji. Tak já možná můžu říct i přátelé, protože já se s panem generálem pravidelně vídám a řešíme společně věci, které trápí policii a trápí bezpečnost hlavního města. Hlavní město Praha je vyhodnocováno trvale jako 6. nejbezpečnější město na světě. A je to i díky právě skvělé práci policie a spolupráci s ostatními bezpečnostními složkami. Já jsem za to velmi rád a chci vám dnes za to poděkovat. Musím říct, že když jsem někdy v loňském roce se přijel podívat k vám do Kongresové a viděl jsem ty dvě oktávky, které vlastně plnily tu funkci těchto vozidel prvního zásahu, to znamená vozidla pro velitele policie, tak jsem byl jako velmi negativně, řekněme, naladěn. Když jsem viděl, jak v kufru mezi samopalem a různými dalšími zařízeními prostě musíte ve chvíli, kdy potřebujete opravdu ten zásah vést velmi rychle a operativně, tak potřebujete vědět, kde co máte a potřebujete se soustředit na tu práci a potřebujete, aby vám ta technika pomáhala, nikoho vás zdržovala. Takže jsem byl velmi rád, že jsme se tehdy domluvili právě s panem generálem, když jsem se zeptal, co by vám mohlo pomoct, tak jsme se domluvili na tom, že město podpoří nákup těchto dvou vozidel. Není to ani první, ani poslední věc, kde pomáháme policii České republiky a především tedy krajskému ředitelství v Praze s nákupem zařízení, která pomáhají Pražanům k tomu lepšímu pocitu bezpečnosti, jak bezpečnosti samotné. Doufám, že tady brzo také budeme stát a budeme předávat to štábní vozidlo, které v rámci Prahy je další významnou věcí, protože víte, jak je důležité na tom místě samotném ta koordinace a
to štábní vozidlo by nám mohlo velmi pomoct. Jsou to i defibrilátory, které jsme nakupovali pro policii z prostředků hlavního města. Ale zpět tedy k těmto vozidlům. Já, jak jsem řekl, po té, co jsem viděl, jak ta vozidla vypadala před tím rokem, tak mám samozřejmě obrovskou radost, že dnes to jsou auta, která budou skutečně vám, policistům, sloužit. Mám i velkou radost toho, že jste si vlastně ty zástavby vnitřní byli schopni na základě vašich praktických zkušeností navrhnout. A tím pádem budou účelné a tu práci vám zjednoduší. Já asi jenom můžu samozřejmě popřát, aby se v těch autech dobře sloužilo, abyste se ze zásahu vždy vraceli ve zdraví a aby byla ku prospěchu vám i Pražanům. Takže velmi děkuji jak panu generálovi, panu náměstkovi, vám všem za vaši celoroční a neúnavnou práci a za to poslání, ke kterému jste se rozhodli, a věřte, že to nejsou prázdná slova, že to je velké uznání nás všech, protože já si třeba nedokážu představit, že by běžný člověk, který může vykonávat normální zaměstnání, šel dělat policistu s těmi všemi, řekněme, i psychologickými nátlaky, které jsou na vás každodenně vyvíjeny. Takže velice děkuji a jsem za hlavní město velmi rád, že jsme mohli takto pomoct policii, a můžu slíbit sám za sebe, že to není poslední pomoc, kterou policii dáváme. Já vám děkuji, pane náměstku, a nyní bychom přistoupili k oficiálnímu předání klíčků. Tak, mám to zde připravené. Super, ještě jednou moc děkuji za vynikající spolupráci, moc si toho vážím. A já děkuji. Budeme se těšit. Tak jedny, druhý. Takže máme to tady.